Takže ahoj, vítejte u tohoto videa a toto bude taková malá uvítačka pro všechny, co se dívají na můj kanál. A moc se těším, kdy budu natáčet nějaké filmy, videa a všelijaké jiné nesmysly. Teda, co jsem to řekla. Asi nějakou kravinu. Hele, tohle neřeš. A prostě nějaké hry budu natáčet. Možná z The Sims 2. Možná určitě z Minecraftu a z The Sims 3. Moc se těším, až začneme všelijaké filmy, ale u filmy z The Sims 3 nebo z The Sims 2 to fakt neumím udělat. Jo. A když už jsme u toho, no tak v The Sims 3 u toho vám něco řeknu. Nebude to od začátku, bude to od půlky. Ne, já jsem hrála trošku ne za kamerou a hrála jsem trošku ne za kamerou a potkala jsem tam celebritu, strašně hezkou holku. Teďka spolu vycházíme, je to dobrý a pokouším se jí požádat o ruku. Jo, moc hezký. Dobré, takže řekneme vám něco o The Sims 3. No, dobře, takže v The Sims 3 mám několik rodin, ale tohle je moje nejlepší. Dobré, mám tam kluka a holku, sourozenci, Angela a Patrick. Patrick má tu celebritu, Angela tam má normálního kluka, s kterým vychází a hned, když ho potkala, tak si řekla, za přání, chci si ho vzít. Jo, hezký pocit. Zabavila se mě, byl to moc hezký. No a tak se mějte a ahoj. Ahoj, čus, mějte se pěkně. Ahoj.